A. Pravá 4 dlouhá. Do levý 4 100. To není 4, to je nějaká 6 A nebo 2 4 100. Za břízou levá 4 50. Pravá 4 A. Levá 4. Pravá 4 A. Pravá 4 dlouhá. U značky utáhne levá 6 A. 30 a bude odboč pravá 8 na šotolinu. 100. Horizont 20. Levá 2. Pravá 2. 100. Dobrý, jedeme v klidu, jo? Pravá 2 dlouhá, full, horizont, bacha, a za ním je 10 a pravá 2 volně, 50. Pravá 2 volně, 50, za ním levá 2 přes horizont, 80. Tady je levá 2 volně. Ano, levá 2 přes horizont, 80. Levá 4 A. Levá 2 přes horizont, 50 a bude retarder zleva střední. Levá 4, levá 6 A travou, 30, levá 6 A travou, 30, levá 4, 100, levá 4, 100, tak, jo, levá 6 A, do pravý 4, 100, pravá 4, 100, za ní pravá 4, trochu travou, 100, a horizont středem 20 a levá 6 A. Hned za horizontem levá 6 A. Povolí a znova levá 6 A. Do pravý 6 100. Do pravý 6 100. Levá 4 20. Je to maláčka. Levá 4 20. Za ní je levá 4, u břízy bude 6. U břízy 6. 50, pravá 6 A volně, pravá 6 A volně, do levý 6 A, do levý 6 A, pravá 2 20, levá 2 20, pravá 4, levá 2, pravá 2, 50 bude levá 6, pravá 2 a za tou pravou 2 bude hned levá 2. Pravá 4, znova pravá 4, levá 4 100, levá 4 100, a před stromem pravá 6 A, pravá 6 A, do levý 4 přes horizont, do pravý 4 přes horizont, trochu travou, levá 2 dlouhá, hned pravá 2, bacha kope, levá 4 A, balíky slámy. Dobrý. 50 levá 2, pravá 4 volně, levá 2, pravá 4 50, levá 4 do levý 4, hned pravá 2 50, hned pravá 2 50, tady, pravá 2, 50. A bude pravá 6 A přes horizont, jo, tady dobrý, levá 2, pravá 6 A dlouhá dlouhá, na most a levá 6. Pravá 4 dvakrát dlouhá povolí. Pravá 2, levá 4. Bude pravá 4 travou. Pravá 4 travou. Pravá 4 A volně a horizont a tady je ten retarder. Pravá 4 brzda u lampy, retarder zleva u lampy. A 20 a odboč levá. Levá 10 úzká. Levá 4 na most, pravá 6 A a odboč levá 8. Levá 8 odboč na široko. Levá 2, pravá 6 A. Levá 6 A povolí. 50. Ne, brzdí trochu. Jo, jo. Levá 4, horizont, přes horizont, pravá 2, 50.
pravá 4 u kapličky, pravá 4 u kapličky, pravá 4, 50, za ní jde levá 2 přes horizont, 30, do pravý 4, 80, levá 4 volně, levá 4 volně, pravá 2, levá 2, za stromem 4, ano. Pravá 2, 80, pravá 2, 80, pravá 4 přes horizont, mezi stromy, horizont středem full, full, 100, pravá 2 přes horizont 50, levá 2 a u stromu budou brzdy, u stromu brzdy, odboč pravá 8, pravá 8. Levá 2, 100, levá 2, 50, pravá 4A, 50, pravá 4A, 50, pravá 2, 30, pravá 4 přes horizont volně, klády, přes horizont volně, klády, 100, levá 6A přes horizont, levá 6A přes horizont, do pravý 6A dlouhý, do levý 4,50, levá 4, bacha u stromu, levá 6 volně, levá 6 volně, tam se to zatahuje. Pravá 2 dlouhá, 100, pravá 2 dlouhá, 100, do vesnice, levá 4,50, pozor, pravá 6, probrzdí odboč, levá 8, levá 8 na most, bacha. Za ní jde pravá 2, levá 4 přes horizont, u stromu utáhne 6, pravá 6A, do levý 6A, pravá 6 trochu travou, levá 6A dlouhá, do pravý 6A, pravá 6A přes horizont, do levý 6, levá 6 přes horizont bacha, pravá 4, 50, pravá 2, levá 2, levá, pravá 2 znova a za ní jde levá 4 dlouhá, utáhne 6A, utáhne 6A bacha šotolina, za ní jde pravá 6 dlouhá, do levý 6, do levý 6, 50, pravá 6 přes horizont, dvakrát dlouhá, u stromu bude levá 6, dvakrát dlouhá, u stromu levá 6, 50, za ní pravá 6 a hned levá 6 a do pravý 4, 50, do levý 6 a ne travou, ne travou, pravá 4, 150, pravá 2 dlouhá, do pravý 6, do levý 4 do vesnice, horizont středem u sloupu bude levá 4, 6, pravá 2, 50, pravá 4. Jo, aha, já přehlíd cíl. Pěkný. Pěkný. Se panu Adesmovi směju, sám to dělám, ty vole. Co? Jsem přehlíd cíl, víš? Já myslím, že cíl je tady. Ty to předtím, nám to ten kluk jak řekl.